Kvapa je zpět. Po problémech a zraněních se dnes do klece konečně vrací Tomáš Kvapil. V posledních letech sice skvělý komentátor, ale pořád top bojovník. S mikrofonem a bez rukavic ho museli svrbět ruce. Kvapa se dal zdravotně dohromady a teď je konečně zpátky ve svém obýváku v MMA. Eduard Kazmiruk přichází překazit Kvapovi comeback a že k tomu má velké předpoklady, to je bez debat. Kazmirukovi je teprve 21 let a zatím téměř vše válcuje. Bude Kvapil kamenem, na který narazí ukrajinská kosa.